Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 102 se věnuje slovním úlohám o společné práci na procvičení. Úloha číslo 1. Danou zakázku splní automat A za 10 hodin, automat B za 12 hodin, automat C za 15 hodin. Jak dlouho budou na této zakázce pracovat všechny automaty společně? Úlohu vyřešíme pomocí rovnice. Nejprve sestavíme zápis úlohy. Do něj vypíšeme všechny účastníky a jejich výkonnosti, tedy za jakou dobu vykonají celou práci, a označíme neznámou X. Celou práci tedy vykoná automat A za 10 hodin, automat B za 12 hodin a automat C za 15 hodin. Protože máme vypočítat, jak dlouho budou na této zakázce pracovat všechny automaty společně, jako neznámou si označíme tedy dohromady x hodin. Do zápisu úlohy dále vyjádříme, jaký díl práce vykoná každý automat za jednu hodinu. Tedy za jednu hodinu vykoná automat A jednu desetinu práce, protože celá práce mu trvá 10 hodin. Automat B pak jednu dvanáctinu práce, automat C jednu patnáctinu práce a dohromady vykonají jednu xtinu práce. A také si do zápisu úlohy vyjádříme, kolik práce by vykonali za x hodin. Tedy za x hodin společné práce by automat A vykonal x desetin práce, automat B x dvanáctin práce, automat C x patnáctin práce a dohromady by vykonali x xtin neboli jednu celou práci. Všechny automaty společně vykonají za x hodin, tedy x desetin plus x dvanáctin plus x patnáctin práce, anebo jednu celou práci. Tím jsme získali rovnici, kterou dále vyřešíme. Nejprve se zbavíme jmenovatelů, tedy celou rovnici vynásobíme společným jmenovatelem, což je 120. A dostaneme 120 děleno 10 je 12, krát x je 12x, plus 120 děleno 12 je 10, krát x 10x, plus 120 děleno 15 je 8, krát x 8x, rovná se 120. Sečtením výrazu na levé straně pak dostaneme rovnici 3x rovná se 120. Vydělením celou rovnici 30 pak řešení x rovná se 4. Ze zápisu úlohy vidíme, že jsme vypočítali dobu, po jakou všechny automaty společně pracovaly. Ještě provedeme zkoušku. A to tak, že za neznámou x dosadíme 4 a vypočítáme celkovou práci, kterou vykonaly všechny tři automaty společně. Převedením na společného jmenovatele a úpravou pak dostaneme, že všechny tři automaty vykonaly jednu celou práci. To také odpovídá našemu zápisu úlohy. Závěrem pak napíšeme odpověď. Na této zakázce budou všechny automaty společně pracovat 4 hodiny. Úloha číslo 2.
Prvním kombajnem by se úroda z pole sklidila za 7 hodin, druhým kombajnem za 6 hodin. Kdyby se k nim oběma přidal ještě třetí kombajn, trvala by sklizeň 2 hodiny. Za jak dlouho by sklidil úrodu třetí kombajn, kdyby pracoval sám? Opět sestavíme zápis úlohy. Do něj vypíšeme všechny účastníky, jejich výkonnosti a označíme neznámou X. Protože se nás ptají, za jak dlouho by sklidil úrodu třetí kombajn, jako neznámou X si vyzvolíme výkonnost třetího kombajnu. A můžeme tedy psát, celou práci vykoná první kombajn za 7 hodin, druhý kombajn za 6 hodin, třetí kombajn za X hodin a dohromady by celé pole sklidili za 2 hodiny. Dále si vyjádříme, kolik úrody by sklidili jednotliví účastníci za 1 hodinu. Tedy za 1 hodinu by první kombajn sklidil 1/7, za 1 hodinu by druhý kombajn sklidil 1/6, za 1 hodinu by kombajn číslo 3 sklidil 1/x, dohromady by pak za 1 hodinu sklidili 1/2 úrody. Nyní můžeme zapsat rovnici ve tvaru 1/7 plus 1/6 plus 1/x rovná se 1/2. Tuto rovnici vyřešíme, nejprve se zbavíme zlomku a to tak, že celou rovnici vynásobíme výrazem 42x a dostaneme 42x děleno 7 je 6x plus 42x děleno 6 7x plus 42x děleno x 42 rovná se 42x děleno 2 21x. Nyní si převedením výrazu z pravé strany na levou a číselné hodnoty z levé strany na pravou rovnici upravíme a dostaneme minus 8x se rovná minus 42. Vydělením této rovnice minus 8 pak dostaneme řešení ve tvaru x rovná se 5,25. Převedením na hodiny a minuty pak můžeme napsat x rovná se 5 hodin a 15 minut, tedy dobu, za kterou by třetí kombajn sám sklidil úrodu z pole, tedy za 5 hodin a 15 minut. Napíšeme odpověď. Třetí kombajn by sám sklidil úrodu za 5 hodin a 15 minut. Úloha číslo 3. V nábytkářském podniku dostali zakázku na výrobu židlí. V první dílně na ní začali pracovat již v pondělí ráno, ve druhé dílně až ve středu ráno. Kolik dnů pracovali společně, jestliže v první dílně by na splnění celé zakázky potřebovali 6 dnů a ve druhé dílně 9 dnů? Do zápisu úlohy si opět vypíšeme účastníky, tedy první dílnu, druhou dílnu a dohromady, a také jejich výkonnosti, to znamená, za jak dlouho vykonají celou práci. První dílna vykoná celou práci za 6 dnů a druhá dílna by sama vykonala práci za 9 dní. Jako neznámou x si pak označíme dobu jejich společné práce, tedy dohromady x dní. Nás však zajímá, kolik dnů pracovali společně. V zápise to máme označeno neznámou x. Proto si do zápisu úlohy ještě zapíšeme, kolik práce vykonali za x dní.
Protože však první dílna začala pracovat již v pondělí ráno a druhá až ve středu ráno, tedy až ve středu ráno obě dvě dílny pracovaly společně, to znamená, že první dílna pracovala o 2 dny déle. A to vyjádříme výrazem x plus 2. Tedy první dílna nepracovala x dní společné práce, ale pracovala x dní společné práce plus 2 dny navíc, tedy pondělí a úterý. A vykonala za tuto dobu x plus 2 šestin práce. Druhá dílna za x dní společné práce vykonala x devítin práce a dohromady vykonali x xtin neboli jednu celou práci. Zapíšeme rovnici ve tvaru x plus 2 šestin plus x devítin rovná se 1 celá a vyřešíme. Celou rovnici vynásobíme společným jmenovatelem krát 18 a dostaneme toto řešení. 18 děleno 6 je 3 krát x plus 2 plus 18 děleno 9 je 2 krát x2x rovná se 18. Odstraněním závorky pak dostaneme tuto rovnici. Sečtením výrazu na levé straně dostaneme 5x, převedením číselné hodnoty na pravou stranu dostaneme 12, celou rovnici pak vydělíme číslem 5 a dostaneme řešení x rovná se 2,4. Ze zápisu úlohy vyplývá, že jsme vypočítali početní, po kterou obě dílny pracovali společně, tedy 2,4 dní. Ještě provedeme zkoušku, a to tak, že za x dosadíme 2,4 a dostaneme. První dílna vykonala 4,4 šestin práce, druhá dílna pak 2,4 devítin práce. Sečtením obou dvou prací pak získáme, že obě dvě dílny vykonaly jednu celou práci. To odpovídá se zadáním naší úlohy. Závěrem pak můžeme napsat odpověď. Obě dílny pracovaly společně 2,4 dní.